Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dneska je to video na téma představ versus realita povolání. Tohle téma jsem vybrala, protože vím, že spousta z vás stejně jako já maturujou a určitě přemýšlíte nad tím, co z vás jednou bude, takže tady v tomhle videu byste mohli vidět, k čemu se třeba přiklonit a co naopak vynechat. Tohle video je ve spolupráci se značkou My Sporty, protože právě teď můžete zakoupit v každé drogérii moji kolekci laku, kterou jsme pro vás společně vytvořili. Barvy u těch laků jsem vybrala tak, abyste si s nimi vystačili na celý rok. No a teď už k videu, doufám, že se pobavíte a vydržte určitě až do konce, protože pro vás máme megaletní soutěž o 1306 cen. Vážně. No a bude tam i třeba nejnovější iPhone. Takže to stojí za to, já vám držím palce, vyčkejte si a jdeme na to. No prosím tě, to si neumíš představit. Včera ten můj přišel domů s takovou obrovskou kyticí, no že jsem jí málem neunesla, já jsem z toho byla úplně hotová. No doufám, že nic neproved. A co u vás, všechno v klidu? Krásný, včera romantika, co ti budu povídat? Chci si mě vzít, plánuje se mnou děti, no úžasný. A co dovolenou, plánujete? No za 14 dní letíme do Japonska, tak jsem na to zvědavá, protože je to tam všechno hrozně levený. No super, tak to si užijete. Tak, hotovo, co na to říkáš? Krásný, skvělá barva, úžasná se, kolik ti dám? Prosím tě, je to 560. Výborně, tady máš 1000 korun a drobný synek. Děkuji moc. Díky, tak budu se těšit na příště. Ahoj. No tak co váš manžel, jak to jde? Nějak, rozvádíme se. Oh, tak to mě moc mrzí, ale tak blíží se léto, co nějaká dovolená. No, maximálně s matkou a s dětma na Macháči. A tak to je přece taky fajn, ne? Ne. No, tak máme to hotový, jak jste spokojená? Ani ne, co tady ta hrůza, tady ten nedolakovaný, barva je fajn, kolik za to chcete? 500 korun. No nezasloužíte si nic, kde máte šéfa? Já vám ho zavolám. Děkuji. Teda paní Matějková, dneska se nám to obzvláště povedlo, ta kaštanová. No, slečno Veroniko, dneska se vám to opravdu báječně povedlo, jste úžasná. Taky děkuji, moc jsem moc ráda. Takže se budu zase těšit příště za 5 týdnů, počítám s tím. Já taky. Tak paní Matějková, není to úplně přesně odstín kaštanový, na kterou jsme zvyklí, ale na druhou stranu mám to nádherně ladí k očím, přesvědčte se sama. Tady slečno Sporná, no to snad nemyslíte vážně? Já teda nevím, jestli se mám smát nebo brečet. Ne, to určitě nebrečte, oni tady ty neonové barvy teďka v létě letí, takže tomu bych se vůbec nebála dát, tak tomu nějaký outfit a bude to paráda. Ono jenom, že to jenom takhle poupravíme, tak já si myslím, že vám to sedí a obě mi skvělý, ne? So don't stop. Underneath I never think of. No čau. Aha, jasný. V kolik že to máš? Ve 4? No tak to není problém, to tam budu. Jo, já vím, že to mám přes celou Prahu, ale já tady končím už ve 3, takže v pohodě za hodinu to se zvládnu ještě někde něco koupit. Jo? Dobrý, tak se tam vidíme, já s tím počítám. Holky, tak se mějte, zase zítra. Čau, čau. Jarčo, máš do dvou hotový. Per potřebuje na zítra nafouknout 30 balónků. Máme akci My Sporty. To není problém. A kde je pumpička? Nemáme ji. Musíš si poradit. Veroniko, prosím vás, pošlete mi tam report do Nilsnu s pěchátou. Ještě jednou. Do Nilsnu, do agentury. Jo, samozřejmě. Veroniko, prosím tě, uděláš mi kafe do zasedačky. Kolikrát?
Třikrát, prosím. Není problém. Díky. Veru, prosím tě, potřebuji nutně poslat ten balíček, musí to odejít ještě dneska. Jo, ale pošta už je zavřená. Nějak to prosím udělej, musí to odejít. Díky. Samozřejmě. Veroniko, už máš ty papíry hotový? No, jsem tak v polovině, já jsem musela ještě běžet na poštu a... to tu dneska budeš hodně dlouho. No, tak jako každý večer. Prosím. Ano, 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 píšu si ve 13.00, dobře, vydržte mi chvilinku, hned to domluvíme. Ano, prosím. Budete to mít na stole. Ne, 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 to není na vás, vydržte. Není problém, naschledanou. Jo, už jsem zpátky. Aha, tak ještě vteřinku. Dobře, budete to tam mít. Ve 3 meeting, píšu si, naschle, tak můžete povídat dál. Mhm, samozřejmě. Veroniko, já bych ještě potřeboval, prosím vás, kdybyste došla do té kanceláře dolů a přinesla ty balíky. Veroniko! Doufám, že jste se u této skeče pobavili a že jste pochopili, že to bylo s nadsázkou, protože reálná práce vždy nemusí být tak úspěšná a negativní. No, já tady osobně se chystám na vejšku a doufám, že se uplatním nějaký reklamní agentuře a určitě mi do komentářů napište, jaká je vaše budoucí práce. No a teď už k té mega soutěži. A proč je tak mega? Protože hrajeme o jeden iPhone 10, o 5 Bluetooth sluchátek Beats, o 100 balíčků produktu Mi Sporty a o 1200 fotek s mým podpisem. No a co pro to musíte udělat? Za prvé dát sledovat misporty.cz.sk na Instagramu, za druhé koupit si jakýkoliv produkt Mi Sporty v minimální hodnotě 100 korun a za třetí jít na web www.misportysoutěž.cz, kam nahrajete fotku té účtenky, vyplníte svoje údaje a zodpovíte soutěžní otázku. Je to jednoduché, takže určitě se podívejte do popisku videa, kde najdete odkaz a to, jak se celkově účastnit soutěže. No a já se těším na Instagramové příspěvky vašich nechtíků s mými laky. Určitě mě tam označujte a těším se i na vaše odpovědi. Takže se mějte krásně u dalšího videa. Pa, pa.